osmička, druhá osmička. Chleba, boží dar. To je těsnej fokus před show, podle mě tohle. Kramář, kramář, ty vole Štěpánu. Je to opravdu o nějaký jako takový šamanský dominanci. A když jako uvěří tomu, že ty seš ten správný jako šamán, tak se uvolnějí, začnou zvedat ruce, zatleskají ti, křičejí, začnou se hejbat. A to... Co? Je to tady. Co si vole? Vidím vás. Taky. Tak konečně si brýle. Jo. Když krása bolí, když štěstí bolí, když láska bolí, stalo za to dělnou. Bylo to tak krásný, že to bolelo tak, že mám poslední den po životě největší. Krása bolí, když štěstí bolí, i láska bolí, stalo za to dělnou. Bylo to tak krásný, že to bolelo tak. To a s tím bude část právě toho vlogu. Chcete něco vzkázat? Krásný koncert a hodně štěstí do života.